Jambojet by se měl klidit z cesty. Je tu největší letadlo osobní přepravy na světě Airbus A380. Je rychlé, úsporné a vejde se do něj pohodlně i více než 500 cestujících. Dnes tu máme velký den a pořádného obra. Převratný, ale také riskantní. Všichni si budou muset chvilku zvykat. Pro aerolinie jako Lufthansa je to šance, jak přilákat zákazníky a zvýšit své zisky. Vítám vás při výjimečné příležitosti. Chystají se poslat svůj nejnovější Airbus A380 na neprobádané území. Ten bude muset prokázat, že investice do něj se vyplatila. Ohromná letadla Airbus A380. Letiště ve Frankfurtu, hlavní dopravní uzel Lufthansy. Tento německý dopravce má čtvrtou největší flotilu dopravních letadel na světě. Bojuje však se stále vážnějším problémem. Poptávka po letecké dopravě roste, takže kapacita startů a přistání na mnoha rušných mezinárodních letištích je na maximu. Přehlcená letiště tak paradoxně brzdí zisky. Proto je tu Airbus A380, největší dopravní letoun na světě. Unese o 100 cestujících víc než Boeing 747, ale spotřebuje o 12% méně paliva. Mělo by jít o ideální kombinaci, nižší náklady na palivo a více platících cestujících. Lufthansa má v plánu nakoupit jich celkem 50. V tuto chvíli se chystá pořídit 8. Hamburg, Německo. V expedičním středisku Airbusu v německém Hamburku se Heiner Kramer z Lufthansy chystá dát sázku miliony dolarů. A380 stojí 375 milionů dolarů a je nejdražším dopravním letounem všech dob. Zdravím. Dobrý den. Musím říct, že s Airbusem 380 je to hodně těžké, je to hodně velký a hodně složitý stroj. Budeme mít co dělat. Tak jdeme na to. Spolu s Heinrem jsou tu obchodní a techničtí zástupci Airbusu. Marko Počkat si prošel letové testy a závěrečnou kontrolu A380. A ještě váha, tohle je protokol o hmotnosti MSN 70. Ano, díky. A tohle je dokumentace ohledně elektroniky. Pokud budou výsledky výkonových testů nedostačující, nebo s nimi Heiner nebude spokojen, má právo od obchodu ustoupit. Podepsat smlouvu o letadle, to jsou vždycky nervy, obzvlášť když jde o 380. Takže pokud jste s předloženou dokumentací spokojený, budeme rádi, když podepíšete. Toulouse, Francie. Montáž nejnovější A380 pro Lufthansu začala přesně před rokem ve francouzském Toulouse. Šéfem zakázkového programu modelu A380 je Christopher Stonehouse. Už od první dodávky v roce 2007 usilovně pracuje na splnění cíle, kterým je produkce 4 obřích letounů měsíčně. Tady na stanovišti 40 dáváme celé letadlo naráz dohromady. Každé křídlo váží kolem 37 tun a ten trup, který vidíte, má asi tak 70 tun. Takže jednotlivé jeho díly jsou obrovské a hodně váží. Hmotnost a rozměry samozřejmě práci komplikují. Ovšem stejně složitý je i řetězec dodavatelů. Komponenty pro Airbus vyrábějí tisíce dodavatelů ve 30 zemích. Největší díly se vozí ze Spojeného království, Španělska a Německa. Z pobřeží Atlantiku proplouvají proti proudu řeky Garony, odkud se nakládají před poslední částí cesty na přívěsy. Když se díly dostanou do Toulouse, jsou plně vybavené. V trupu je už hydraulika i elektrické kabely, takže jde jen o to dát jednotlivé části k sobě a navzájem propojit. A když obrovské komponenty dorazí až sem, měly by do sebe zapadnout s chirurgickou přesností. Při spojení křídla se středovou částí pracujeme s tolerancí kolem 40 mikronů. To vám možná nic neřekne, ale je to asi tak na tloušťku listu papíru.
Jde o složitý proces. Není proto divu, že i když zde mají objednávky na více než 200 letadel, podařilo se zatím dodat jenom 50. Hotový výrobek ovšem znamená revoluci v koncepci letadel. Je delší a vyšší než proslulý Boeing 747. Rozpětí křídel má 80 metrů. Kompletní první let bratří Wrightů byl kratší. Navzdory obřím rozměrům si A380 musí udržet co nejnižší spotřebu. Téměř čtvrtinu její konstrukce tvoří kompozitní materiály, které snižují hmotnost a umožňují aerolinkám upravit si elegantně kabinu. Tohle letadlo má maximální vzletovou hmotnost skoro 570 tun, což je dost. S aerolinkami proto řešíme, jakou hmotnost bude mít různé příslušenství. Třeba sedadla, kuchyňky, ohřívače ručníků, přístroje na cappuccino nebo toustovače. Musíme vzít v potaz všechny tyhle věci a stanovit celkovou váhu, aby se aerolinky mohly rozhodnout, co z tohoto vybavení opravdu chtějí. Každý krok procesu opakovaně kontroluje jak Airbus, tak i zástupci Lufthansy. Někdy nás trochu udivuje, jak složitá ta dodávka a vůbec celé to letadlo je. Je obrovské a z technického hlediska je to novinka. Důležité je, aby zákazník jasně řekl, že mu letadlo po technické stránce plně vyhovuje. O tom jde. V tuto chvíli Heiner se svým týmem dokončili přednákupní obhlídku letadla. Je na čase zaplatit. Patriku, ahoj, tady Ian. Lufthansa už odeslala peníze. Můžeš se podívat, jestli už k nám dorazili. Gratulujeme, moc krát děkujeme. Po nákupu za 375 milionů sklenička nezaškodí. Lufthansa má tedy svou novou A380 postavenou. Teď ještě, aby se její riskantní investice vyplatila. Je potřeba získat si zákazníky a také personál letišť, která se s podobně velkým letadlem ještě nesetkala. A380 má v současnosti poměrně těžkou pozici. Po světě jich zatím létá kolem 50, takže se na ně letiště budou muset připravit. Nejnovější přírůstek Lufthansy je dalším z těchto vzdušných kolosů. Zapisuje se do historie jako první svého druhu na mezinárodním letišti v San Francisku. O tomto stroji se mluví jako o rychlém, úsporném a luxusním dopravním letadle, o které se cestující budou prát. Pokud se mu ovšem nepodaří tato očekávání naplnit, vyhodila Lufthansa své peníze doslova, jak se říká, do vzduchu. Ohromná letadla Airbus A380. V Lufthansa sázejí na princip čím větší, tím lepší. Objednali 15 Airbusů A380 po 375 milionech dolarů. Frankfurt, Německo. A380 se jim už osvědčily na trasách do Asie a Jižní Afriky. Teď zde chtějí expandovat do Spojených států. Je to opravdu výjimečná příležitost. Je to vůbec poprvé, co Airbus A380 letí do San Francisca v rámci komerčního letu. Kapitán Jürgen Raps je hlavním pilotem Lufthansy a dnes bude let řídit. Pilotoval i první let A380 těchto aerolinií do Johannesburgu. Dá se říct, že to od úplného začátku bylo takové moje dítě, takže jsem rád, že dneska letím. Spolu s kapitánem Ingem Meyerbirksem a prvním důstojníkem Haraldem Čirou si Jürgen prochází letový plán. Let do Spojených států vypracoval počítačový program. V potaz se berou pravděpodobné zácpy, hmotnost a také počasí.
Například, když máte silný protivítr, pak let samozřejmě trvá trochu déle, až o hodinu na dlouhých trasách, někdy i o hodinu 20 minut. To však dnes nehrozí. Dnes máme nad severním Atlantikem jen slabý vítr, takže poletíme pěkně rychle, 10,5 hodiny. Na historicky první cestě to však není právě ideální. Do San Franciska doletíme asi tak o půl hodiny dřív a to není dobré, protože média na nás budou čekat na čas. Tak se po cestě budeme muset někde trochu zdržet. Lufthansa očekává, že piloti dorazí bezpečně a včas a současně budou co nejefektivnější. Počítají s tím, že Jürgen spotřebuje jen nezbytně nutné množství paliva. To totiž představuje největší výdaj a ani kapka nesmí přijít na zmar. Ideálně 155 až 160. 160, pak máme trochu rezervu. Pro jistotu, kdyby něco. Ano, kdyby něco. Posledním krokem je podepsat nákup paliva za 150 tisíc dolarů, které potřebují do San Franciska. Výborně. Prosím. Jürgen už má s A380 své zkušenosti. Na rozdíl od posádky na cílovém letišti. 44 pravá a 45 levá. San Francisco je jedno z 10 nejrušnějších letišť Ameriky. A dnes tady bude rušněji než obvykle. Před 10 lety přestavěli svůj mezinárodní terminál tak, aby k němu mohli létat stroje typu Super Jumbo a dnes přivítají první linkový let A380. Jde o první dopravní letadlo této velikosti, takže si na to všichni budou muset chvilku zvykat. Na rampě ve Frankfurtu probíhají horečnaté přípravy. Do historického odletu zbývá jenom hodina. 600 zavazadel, jídlo pro 500 lidí a tuny paliva na cestu je potřeba naložit podle přesného rozvrhu. Stovky lidí, kteří mají nakládání na starosti, pracují v imaginárním čtverci o rozměrech 80x80 metrů. Samotný stroj zabírá většinu místa a k tomu jsou ještě potřeba 3 nástupní chodby, jimiž cestující během 30 minut zaplní palubu o 2 patrech. Uvnitř terminálu má včasný nástup na starosti manažer letu Fustero Morales. Pokud budeme mít plno, můžeme vážit i přes 500 tun. Do zahájení nástupu zbývá už jen 30 minut a i na něj začíná doléhat stres. To je můj hlavní úkol, proto tady jsem, abychom to stihli. Když to nestihneme, budu mít co vysvětlovat. Aby se cestující dostali rychle na palubu, směřuje je pomocí obrazovek nad hlavou. Něco se stalo s tou obrazovkou. Jedna z nich však není v pořádku. Nefungují a zrovna dneska by fungovat měly. Ne všech zhruba 500 fusterových cestujících bude mít stejné pohodlí. Nejváženější pasažéři poletí v kabině první třídy na horní palubě. Je tam jen 8 sedadel, takže si každý může natáhnout sedadlo a vytvořit lůžko dlouhé skoro 2 metry. Toalety také odpovídají ceně 10 000 dolarů za lístek. Dalších 98 cestujících na horní palubě se musí spokojit s obchodní třídou. Pod nimi na spodní palubě je ekonomická třída s dalšími 420 místy. Robert Clayton řídí nakládku. Tedy v podstatě to též, co Fustero, jen venku. Momentálně dohlíží na nakládání zavazadel a zásob. Jo, dáváme to na 22R a jeden ten kontejner dejte na 14L. Řídí se plánem, který rozkládá váhu po letadle tak, aby se ušetřilo co nejvíc paliva. Musíme hlídat vyvážení letadla. Záleží to na tom, kde sedí cestující. Pokud letadlo není plné, občas nás čekají překvapení a takových 10-15 minut před odletem se ukáže, že letadlo není vyvážené a my musíme přeskládat náklad. V
Všechno jde dobře až do chvíle, kdy nastane problém s cateringem, který může celý proces zpozdit. Logistik míří dovnitř a oznamuje Fusterovi situaci. Catering musel vyměnit rozbitý vozík. Je v horním patře. Začneme později, asi tak o 3 minuty. Fustero nemůže pokračovat v práci, dokud nebude catering hotov. Takže stojí. Jasně, takže zavoláte. Ano, dáme vědět. Díky. Alespoň, že jeho porouchaná obrazovka se snad brzy opraví. Jsme oproti plánu napřed. Mezitím Jürgen připravuje zbytek týmu. O 495 cestujících se bude starat 22 členů posádky. V San Francisku je krásně, modrá obloha, sluníčko, nejvyšší teploty jsou kolem 19 stupňů Celsia. A na cestě do San Franciska nejsou turbulence ani problémy s počasím. Dobré ráno. Dobré ráno, dámy a pánové, můžete nastupovat do prvního letu Lufthansa Star Alliance Airbusem A380 do San Francisca. Lístek máte? Tak si stoupněte na konec. Všechno je v pořádku, nastupuje první a obchodní třída. Takže máme dost času. Předpokládám, že do 10 minut jsou všichni na svých místech. Jenže za 10 minut to moc dobře nevypadá. Takže chybí 30? Někdy nechápu, kam se ti lidi poděli. A380 Lufthansa se poprvé chystá na scénu, ale bez cestujících tato show pokračovat nemůže. Ohromná letadla. Airbus A380. První let Airbusu A380 Lufthansa z Frankfurtu do San Francisca má naložené jídlo, palivo i zavazadla. Chybí už jen pár cestujících. 30 jich chybí. Někdy nechápu, kam se ti lidi poděli. Cestující Blaze, Boyi, Engel, Frielich, Hoffman, Kruger, Kurt. Konečně přicházejí i poslední opozdílci. Jen s 2minutovým zpožděním může Jürgen na runway. Prázdné letadlo vážilo 270 tun. S palivem, jídlem a cestujícími se teď jeho váha blíží 500 tun. Jürgen přidává plyn a A380 se rozjíždí. Tak před vzletem. O pár vteřin později oba piloti potvrzují, že se jejich ukazatele rychlosti shodují. Stop. Souhlasí. Když se v kabině ozve automatický hlas, vědí, že budou muset vzlétnout. Na runway už se zastavit nedá. Točíme. Pokud půjde vše podle plánu, přistanou v San Francisku a zapíšou se do historie. Jürgen zapíná systém řízení letu, který bude letoun řídit až do Kalifornie. Rád by ho ovládal ručně, ale necelých 11 hodin letu. Když to mám hodnotit jako pilot, tak navzdory své hmotnosti a rozměrům, toto letadlo při ručním řízení reaguje na pilota nesmírně citlivě. Když se řídí ručně, to by člověk u tak těžkého stroje nečekal. Z Frankfurtu poletí směrem na sever přes Nizozemsko a Spojené království. Uvidí Island a Grónsko a pak se stočí směrem na jih nad Kanadu. Po téměř 11 hodinách a 9 tisících kilometrů konečně přistanou v San Francisku. Lufthansa 454 Maastricht. Lufthansa 454, pokračujte. Od kdy Lufthansa lítá do San Francisca s A380? Ode dneška. Aha, dobře, díky. Můžeme si to nějak zkrátit? Něco vymyslíme.
Včasné přistání už může ohrozit jen zdravotní komplikace, špatné počasí nebo technická porucha. Kdyby se situace vyhrotila natolik, že by bylo nutné přistát, Jürgen si bude vědět rady. Vždycky máme nějaká letiště v záloze. V podstatě během celého letu, i tady v oblasti severního Atlantiku nad Islandem, Grónskem, severní části Kanady, vždycky musím vědět o nějakých letištích, kde se dá přistát, kdyby se něco stalo. V případě nouze, nebo tak. Kdyby se stalo něco neplánovaného, budou cestující muset rychle opustit letadlo. Podle předpisů Federálního leteckého úřadu mají být letadla v nouzi prázdná do 90 vteřin a to platí i pro A380. V Goodrichi v arizonském Phoenixu měli s výrobou evakuačních skluzavek bohaté zkušenosti. Když je však oslovil Airbus kvůli A380, nabrala jejich práce poněkud jiných rozměrů. Evakuace letadla patří u A380 k tomu nejtěžšímu, hlavně kvůli skluzavkám z horního patra, jsou vysoko a přesto se po nich lidé musí dostat dolů bezpečně. Obří skluzavka ze 220 čtverečních metrů vysoce odolné polyuretanové látky se ručně stříhá a lepí dohromady. Po nafouknutí musí být obrovská, za to během letu musí zabrat co nejméně místa. Skluzavky z horní paluby měří na délku 18 metrů a je úžasné, že se nám skluzavku takových rozměrů podaří zbalit do takovéhoto balíku, aby zabírala co nejméně místa. Balení není žádná legrace. 82-kilogramová skluzavka se musí vejít do úzké štěrbiny pode dveřmi. Raz, dva, tři. Za každou cenu. Ještě než se skluzavky do letadla namontují, projde každá z nich zkouškou v podmínkách simulujících skutečnou nouzovou situaci. Po rychlém klesání z 10-kilometrové výšky mohou mít skluzavky teplotu hluboko pod bodem mrazu. Můžeme to spustit. 3, 2, 1. Podařilo se, nafoukla se včas. Všechna světla svítí, tlak byl v pořádku a dá se po ní sjet dolů bez úhony. Jürgen mezitím ve vzduchu vstupuje do vzdušného prostoru Kanady. Letoun váží o 70 tun méně než při startu. Jeho motory na každého cestujícího spalují v přepočtu 4 litry na 100 kilometrů. V San Francisku jsou zatím v plném proudu přípravy na přílet A380. Bude to první přistání, takže se s tím musí počítat. Denise Stevensová je provozním agentem Lufthansy a čeká jí klíčová chvíle její kariéry. Po několika týdnech školení dostává na starost dohled nad A380 po přistání. A úkol to nebude snadný, protože kolegové z Frankfurtu patří k nejlepším na světě. Musíme si projít dnešek, protože dnes to bude jiné, není to jako normálně. Denise má k ruce Alkana Arkadase. Ten v San Francisku pracuje už 12 let a ví, že dnešní den má historický význam. Všichni budou čekat. Dobře, díky. Potřebujete potvrzení? Dnes tu máme velký den a pořádného obra 495 cestujících. Do příletu zbývá něco málo přes hodinu. Denise se svým týmem mají jen 2 hodiny na to, aby tohoto obra připravili na cestu zpátky do Evropy. Lufthansa 454, Mach 1,84. Na uplynulých 9 hodin nechal Jürgen se svou posádkou sledování letu v rukou palubní automatiky. Tyto počítače také každých 15 minut posílají inženýrům údržby ve Frankfurtu zprávy o tom, jak si letoun vede. A380 Lufthansy procházejí denně kontrolou ve špičkovém zařízení postaveném přímo pro tuto letku. Dnes má Thorsten Wachsmann se svým týmem pouhých 10 hodin na kontrolu letounu před ranním odletem do Tokia.
Dnes na tomhle letadle dělá 5 lidí, čeká nás spousta práce, protože mezi týdenními kontrolami se toho dělá hodně. Letadlo využívá automatický monitorovací systém, takže je možné s předstihem řešit drobné potíže, než se z nich stane opravdový problém. Ano, vidíme každý problém, který nastane během letu, zaznamenáme ho a můžeme ho zkontrolovat. Momentálně systém hlásí problém s chlazením v kabině. Pod křídly odhalil Patrick Jung vážnější problém, díky kterému by letoun vůbec nemusel vzlétnout. Prosakuje nám tedy jedna hydraulická hadice. Jakmile něco prosakuje, musíme se na to podívat a je to potřeba okamžitě řešit. Hadice představují tepny dvou nezávislých hydraulických systémů, které pohybují řídícími plochami na křídlech a na ocase. Díky manipulaci s nimi může letadlo stoupat, klesat nebo zatáčet. Malá čerpadla, titanová táhla a kevlarové hadičky dohromady tvoří lehký a kompaktní hydraulický systém. Při manévrech však musí odolávat silným tlakům. Únik kapaliny v hydraulice se nedá odhalit elektronicky, to by se museli dát senzory všude po letadle, což dost dobře nejde. Naštěstí pro Patrika je k hadičce snadný přístup a navíc prosakuje jen na jednom místě. Jde sice o neplánovanou opravu, ale do konce směny to tým zvládne. Během hodiny Markus řeší výměnou vadného vypínače i problém s chlazením kabiny a může se věnovat kontrole pneumatik. U spousty testů vám počítač přesně řekne, která součástka je vadná a co je potřeba vyměnit, ale v tomhle případě počítač nepozná, když je pneumatika ojetá nebo je na ní nějaké poškození. Obrovské pneumatiky jsou příliš drahé na to, aby se jen tak vyhodily. Tato se předtím, než skončí ve šrotu, použije celkem 8krát. Tak na druhou stranu. A otočit. Ještě. Pár hodin předtím, než se A380 vrátí do služby, namontoval Patrik novou kevlarovou hadici. Nemůže stroj však znovu zprovoznit, dokud systém naplno nenatlakuje a neskontroluje, zda těsní. Tohle byl poslední krok. Teď už víme, že tlak tady na této hadičce i v celém systému dosáhl normální úrovně a letadlo může zpátky do provozu. Lufthansa 454, snižte rychlost. Rozumím, snižujeme rychlost. Po téměř 10 hodinách ve vzduchu se Jergen i se 495 cestujícími blíží k severní hranici Kalifornie. Oproti plánu je v předstihu. Piloti, pro které je A380 novinkou, se musí naučit důvěřovat automatickému systému, který po většinu času letadlo řídí. Tohle letadlo má ty nejmodernější, nejvyspělejší technologie. Je to vlastně první kokpit bez papíru. V porovnání s ostatními letadly, tedy když nepočítám váhu a rozměry, je tady hlavní rozdíl v tom, jak s ním komunikujeme. K tomu, aby se piloti naučili komunikovat s A380, je zapotřebí 70 hodin tvrdého tréninku na simulátoru, který má být přesnou kopií reality. Ve firmě CAE v kanadském Montrealu vyrobili historicky první simulátor modelu A380. Zákazníci za něj zaplatili přes 20 milionů dolarů a očekávají, že se bude chovat přesně jako skutečný letoun, který stojí skoro 20krát tolik. První situací bude přistání na namrzlé ploše. Inženýr Eric Vernier a pilot John Morehouse provádějí test nového simulátoru předtím, než ho dodají dalším aerolinijím. 50, 40, 30, 20, zpomalit. A pokaždé, když systém havaruje? Máme tady problém, ano. Je potřeba vrátit se zase na začátek. Že by nebyla aktualizovaná databáze? Ne, to je potřeba opravit. V pilotní kabině stroje běží přes 1500 softwarových prvků a přes milion programových řádků.
Pouhá představa, že by počítače mohly přestat fungovat nebo by mohly vypnout obrazovky, je asi pro cestující děsivá, ale Erika to nerozhodí. Pokud například vůbec nefungují obrazovky, máme k dispozici veškerou dokumentaci prostřednictvím systému NSS a máme dva záložní laptopy. Díky nim se piloti mohou znovu napojit na počítačovou síť letounu a zajistit potřebná technická opatření. Hotovo, můžeme to spustit. Erik provedl určité úpravy a John chce zkusit přistát na zamrzlé runway znovu. Podíváme se, jak dlouhá bude brzdná dráha na kluzké runway. Tentokrát to dopadne o něco lépe. Máme 40 uzlů, což není dobré. Dám ruční brzdy naplno. Zkusím zpětný chod. To jde. Jsme sice trochu mimo, ale nesjeli jsme z dráhy. Po ukončení testů putuje simulátor k zákazníkovi. Jehož piloti v něm mohou získat potřebné zkušenosti dřív, než poletí se skutečnými cestujícími. Lufthansa 454, nastavte transpondéry na 3263. Dámy a pánové, hovoří k vám opět váš kapitán. Na palubě historicky prvního letu do San Franciska očekává posádka rutinní přistání. První kontejner naložíme jako obvykle. Za to na zemi v San Francisku to k rutině má daleko. V 11 se sejdeme tady. V 11, dobře. Už za necelou hodinu budou Denise a její posádka vykládat a znovu nakládat první komerční let A380. Je potřeba správně vyvážit tuny nákladu, zavazadel i cestujících. A Denise dohlíží na to, aby vše proběhlo, jak má. Podle mě bude rozdíl hlavně v plánování nákladu, protože to letadlo má těžký předek. A tady to je. 2, 4, 6, 8. Pozemní posádka má dva velké prostory pro náklad přepravek se zavazadly a palet. Ten větší vzadu pojme až 16 tun. Přední je o něco menší a pojme o 4 méně. Ano, potřebujeme 16 míst na přepravky. Půjde to, když dáme 3 dopředu a 2 dozadu? Mechanik Lufthansy Chen Yuchung už s A380-kami pracoval, ale i tak má obavy, jestli se podaří letadlo nachystat v tak krátkém čase. Běžně tady letadlo stojí jenom 2 hodiny 15 minut a to je hodně málo. Posádka na zemi by potřebovala víc času. Jürgen však dělá všechno proto, aby svůj přílet oddálil. Lufthansa 454, chápu to tak, že potřebujete zpozdit přistání v 18.50. Přivítací oslava je připravená na přílet podle plánu a Jürgen ji nechce pokazit. Lufthansa 454, udržujte kurz 290. Je však odkázaný na vytížené dispečery, kteří mají priority jiné. Ohromná letadla, Airbus A380. První A380ce společnosti Lufthansa směřující z Frankfurtu do San Franciska zbývá do přistání necelých 160 kilometrů. Nijak na něj ale nespěchá. Lufthansa 454, udržujte 280 uzlů. Jürgen by rád přistál přesně podle letového plánu. Lufthansa 454, chápu to tak, že potřebujete zpozdit přistání v 18.50. Je to proto, že na tuhletu A380 čeká hodně novinářů a když přiletíme dřív, tak jim to pokazíme. Rád by se lehce zpozdil vyhlídkovým letem přes San Franciskou zátoku a most Golden Gate. Lufthansa 454, točte na 360 na Point Reis. Místo toho ale dostává pokyn letět na Pacifik za ostatními letadly, která se chystají na přistání. Tak to jsme zrovna nechtěli. Udržujte výšku 5000, opakuji, udržujte 5000. Další pokus, tentokrát s lepším výsledkem. Lufthansa 454, rozumím, držte kurz, navedeme vás na přistání v 18.50.
Jürgen a Harald se připravují na přistání. Ze statistického hlediska je to ta nejriskantnější fáze celého letu. Už za několik minut bude muset obrovský podvozek absorbovat náraz 168 tun váhy celého stroje. Ve výrobně firmy Goodrich u kanadského Toronta nesou inženýři, kteří podvozek montují na svých bedrech, obrovskou zodpovědnost. Vyrábějí tu podvozky do všech strojů, od malých soukromých letounů až po Boeingy 777. Model A380 však co do velikosti a složitosti nemá konkurenci. A380 je oproti těm ostatním podstatně větší, takže jsme museli vymyslet, jak udržet kvalitu i na této úrovni s ohledem na ty obrovské rozměry. Kromě kol na přídi letadla má A380 podvozek i pod trupem. Pod tím se nachází 6 kol, zatímco pod křídly jsou kola 4. Všechna dohromady rozkládají váhu stroje tak, aby mohl tento letoun přistát na jakékoliv runwayi určené pro Boeingy 747. Zajistit u tohoto podvozku patřičnou pevnost nestačí. Protože je potřeba dodržet určitou spotřebu paliva, musí být podvozek také co nejlehčí. Mezi hmotností a náklady existuje vztah nepřímé úměry. Když se snažíte snížit hmotnost, vždycky vás to bude víc stát, protože musíte použít různé dražší a exotičtější materiály, jako třeba titan. Přitahuju. Jo, už to drží u mě dobrý. Super. Surová ocel na výrobu podvozku váží 5900 kg. Poté, co se obráběním její hmotnost sníží až na pouhých 860 kg, může se přistoupit k montáži. Když jsme na tom začali, měli jsme stěny silné skoro 13 cm. Hotový výrobek má stěny silné něco přes 2 cm. A výsledný tvar mu má zaručit co nejnižší hmotnost a co největší pevnost. Celý proces montáže trvá 7 měsíců. Na závěr se jednotlivé díly testují, aby se ověřilo, že dokážou zvládnout neustále se opakující vzlety a přistání. Na Airbusu to má vydržet 12 let provozu. My se snažíme tuto dobu prodloužit na 14 let, aby byla ještě o něco delší. Vítáme vás v severní Kalifornii. Jürgena ve vzduchu dělí od přistání už jen pár minut. Lufthansa 454, volejte věž San Francisco 120,5. Na zemi vyjíždějí k místu přistání zásahová vozidla. Mají totiž první A380 Lufthansa v San Francisco tradičním způsobem přivítat. Lufthansa 454, tady věž San Francisco, vítám vás. Runway 28 pravá, máte povolení k přistání. Vítr 29.017, pozor na turbulence. Jde před vámi na přistání 767. Vysunout podvozek. Vysunutý. Klapky. V roce 2000, tedy dávno předtím, než vznikl první stroj tohoto typu, San Francisco pokřtilo nový terminál připravený na přistání strojů typu Super Jumbo. Více než o 10 let později zde přistává první platící zákazník. 30, 20, retard. Lufthansa 454, výborně, máte dobrou rychlost, můžete zastavit, přejeme pěkný den. Je to okamžik hodný oslavy? Zhasnout světla. A také jedinečná příležitost pro fotografii. Pro Jürgena a jeho posádku tým práce končí. Denise a jejímu týmu naopak začíná. Mají něco přes 2 hodiny na to, aby celé letadlo vyložili a prohlédli. Pak doplnili palivo, znovu naložili a poslali zpátky do Frankfurtu. S těmi 3 můstky je to trochu komplikované, protože jsme to ještě nikdy nedělali. Takže to může chvilku trvat. Pasažéry ovšem nezajímá, jestli se tu něco dělá poprvé nebo ne. Chtějí vyrazit na cestu včas a o to se musí postarat Denise.
Představa, že by sem mohlo začít létat o 35 tisíc návštěvníků ročně víc, je pro prezidenta dozorčí rady Davida Chiu velmi lákavá. Znamená to pro nás ekonomickou vzpruhu v podobě více než 1300 nových pracovních míst za rok a výnosy více než 100 milionů dolarů pro město. Na San Francisco, šťastné přistání. Na rampě je zatím práce v plném proudu. Počkejte s tím žebříkem. Zatímco se začíná doplňovat palivo, Chen Yung kontroluje podvozek a kola. Pokud je na kole vidět nějaké poškození, musíme to vyřešit a před dalším letem ho vyměnit. Stejně se tam nedostaneme přes motor. K tomu, aby se catering dostal na horní palubu, potřebuje speciální auto. Řidič plošinu ještě nikdy takto nastavit neskoušel. Po několika pokusech se to však daří a nakládání začíná. Denise se pouští do práce v nákladovém prostoru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kontejnerů. Tady ta pozice bude prázdná. A Chen Yung pokračuje kontrolou řídících ploch. Tyto plochy mají vliv na aerodynamiku, ale všechno je v pořádku. Do chvíle, kdy začnou nastupovat cestující, zbývá už jen pár minut a Denise je skoro hotová. Už to skoro bude. Zbývá naložit pár kontejnerů do předního a zadního prostoru. Teď už by měli být všichni cestující na palubě, takže potom zavřeme a pošleme ho zpátky do Frankfurtu. Jordan tam má 4 lidi. V terminálu už oslavy skončily. Posádka se plně věnuje nastupování 460 cestujících, kteří odsud poprvé poletí tímto letounem do Frankfurtu. Magali Durendová má na starosti nastupování a některým jejím cestujícím hrozí, že se do dějin přeci jen nakonec nezapíšou. Tuto chvíli to vypadá tak, že nám zbývá asi 24 lidí. Kvůli chybějícím cestujícím by mohlo letadlo nabrat značné zpoždění a Denise by se práce velmi zkomplikovala. Když se nějaký cestující nedostaví, musíme vytáhnout všechny kontejnery a najít jeho zavazadlo, pak tam kontejnery vrátit a všechno vrátit do původního stavu ještě do odletu. Konečně jsou ale všichni na svých místech. Dveře se zavírají právě včas. Tak jsme to stihli. Zvládli jsme to. Lufthansa 469 runway 3 pravá máte povolení ke vzletu. Airbus A380 jednou provždy změnil způsob montáže, provozu a údržby osobních letadel. I když z 250 objednaných kusů slouží ke komerčnímu využití jen pár, ovlivnil tento model letecký průmysl velmi zásadně. 380 má plně elektronické řízení, takže všechny její funkce sledují počítače. To je na tomto špičkovém modelu ve srovnání se všemi ostatními letadly na světě asi ten největší rozdíl. Zatímco Lufthansa se svou A380 dobývá nová letiště, dá se téměř s jistotou říct, že v boji o zákazníky nezbývá ostatním aerolinijím jiná možnost, než buď zvětšit kapacitu nebo ustoupit konkurenci. Takže se s tím musí počítat. Denise Stevensová je provozním agentem Lufthansy a čeká jí klíčová chvíle její kariéry. Po několika týdnech školení dostává na starost dohled nad A380 po přistání. A úkol to nebude snadný, protože kolegové z Frankfurtu patří k nejlepším na světě. Musíme si projít dnešek, protože dnes to bude jiné, není to jako normálně. Denise má k ruce Alkana Arkadase. Ten v San Francisku pracuje už 12 let a ví, že dnešní den má historický význam. Všichni budou čekat. Dobře, díky. Potřebujete potvrzení? Dnes tu máme velký den a pořádného obrat 495 cestujících.
Do příletu zbývá něco málo přes hodinu. Denis se svým týmem mají jen 2 hodiny na to, aby tohoto obra připravili na cestu zpátky do Evropy. Lufthansa 454, Mach 1,84. Na uplynulých 9 hodin nechal Jürgen se svou posádkou sledování letu v rukou palubní automatiky. Tyto počítače také každých 15 minut posílají inženýrům údržby ve Frankfurtu zprávy o tom, jak si letoun vede. A380ky Lufthansy procházejí denně kontrolou ve špičkovém zařízení postaveném přímo pro tuto letku. Dnes má Thorsten Wachsmann se svým týmem pouhých 10 hodin na kontrolu letounu před ranním odletem do Tokia. Dnes na tomhle letadle dělá 5 lidí, čeká nás spousta práce, protože mezi týdenními kontrolami se toho dělá hodně. Letadlo využívá automatický monitorovací systém, takže je možné s předstihem řešit drobné potíže, než se z nich stane opravdový problém. Ano, vidíme každý problém, který nastane během letu, zaznamenáme ho a můžeme ho zkontrolovat. Momentálně systém hlásí problém s chlazením v kabině. Pod křídly odhalil Patrick Jung vážnější problém, díky kterému by letoun vůbec nemusel vzlétnout. Prosakuje nám tedy jedna hydraulická hadice. Jakmile něco prosakuje, musíme se na to podívat a je to potřeba okamžitě řešit. Hadice představují tepny 2 nezávislých hydraulických systémů, které pohybují řídícími plochami na křídlech a na ocase. Díky manipulaci s nimi může letadlo stoupat, klesat nebo zatáčet. Malá čerpadla, titanová táhla a kevlarové hadičky dohromady tvoří lehký a kompaktní hydraulický systém. Při manévrech však musí odolávat silným tlakům. Bude to první přistání, takže se s tím musí počítat. Denise Stevensová je provozním agentem Lufthansy a čeká jí klíčová chvíle její kariéry. Po několika týdnech školení dostává na starost dohled nad A380 po přistání. A úkol to nebude snadný, protože kolegové z Frankfurtu patří k nejlepším na světě. Musíme si projít dnešek, protože dnes to bude jiné, není to jako normálně. Denis má k ruce Alkana Arkadase. Ten v San Francisku pracuje už 12 let a ví, že dnešní den má historický význam. Všichni budou čekat. Dobře, díky. Potřebujete potvrzení? Dnes tu máme velký den a pořádného obra 495 cestujících. Do příletu zbývá něco málo přes hodinu. Denis se svým týmem mají jen 2 hodiny na to, aby tohoto obra připravili na cestu zpátky do Evropy. Lufthansa 454, Mach 1,84. Na uplynulých 9 hodin nechal Jürgen se svou posádkou sledování letu v rukou palubní automatiky. Tyto počítače také každých 15 minut posílají inženýrům údržby ve Frankfurtu zprávy o tom, jak si letoun vede. A380ky Lufthansy procházejí denně kontrolou ve špičkovém zařízení postaveném přímo pro tuto letku. Dnes má Thorsten Wachsmann se svým týmem pouhých 10 hodin na kontrolu letounu před ranním odletem do Tokia. Dnes na tomhle letadle dělá 5 lidí, čeká nás spousta práce, protože mezi týdenními kontrolami se toho dělá hodně. Letadlo využívá automatický monitorovací systém, takže je možné s předstihem řešit drobné potíže, než se z nich stane opravdový problém. Ano, vidíme každý problém, který nastane během letu, zaznamenáme ho a můžeme ho zkontrolovat. Momentálně systém hlásí problém s chlazením v kabině. Pod křídly odhalil Patrick Jung vážnější problém, díky kterému by letoun vůbec nemusel vzlétnout.
Prosakuje nám tedy jedna hydraulická hadice. Jakmile něco prosakuje, musíme se na to podívat a je to potřeba okamžitě řešit. Hadice představují tepny dvou nezávislých hydraulických systémů, které pohybují řídícími plochami na křídlech a na ocase. Díky manipulaci s nimi může letadlo stoupat, klesat nebo zatáčet. Malá čerpadla, titanová táhla a kevlarové hadičky dohromady tvoří lehký a kompaktní hydraulický systém. Když to mám hodnotit jako pilot, tak navzdory své hmotnosti a rozměrům, toto letadlo při ručním řízení reaguje na pilota nesmírně citlivě. Když se řídí ručně, to by člověk u tak těžkého stroje nečekal. Z Frankfurtu poletí směrem na sever přes Nizozemsko a Spojené království. Uvidí Island a Grónsko a pak se stočí směrem na jih nad Kanadu. Po téměř 11 hodinách a 9 tisících kilometrů konečně přistanou v San Francisku. Lufthansa 454 Maastricht. Lufthansa 454, pokračujte. Od kdy Lufthansa lítá do San Franciska s A380? Ode dneška. Aha, dobře, díky. Můžeme si to nějak zkrátit? Něco vymyslíme. Včasné přistání už může ohrozit jen zdravotní komplikace, špatné počasí nebo technická porucha. Kdyby se situace vyhrotila natolik, že by bylo nutné přistát, Jürgen si bude vědět rady. Vždycky máme nějaká letiště v záloze. V podstatě během celého letu, i tady v oblasti severního Atlantiku, nad Islandem, Grónskem, severní částí Kanady, vždycky musím vědět o nějakých letištích, kde se dá přistát, kdyby se něco stalo. V případě nouze, nebo tak. Kdyby se stalo něco neplánovaného, budou cestující muset rychle opustit letadlo. Podle předpisů Federálního leteckého úřadu mají být letadla v nouzi prázdná do 90 vteřin a to platí i pro A380. V Goodrichi v arizonském Phoenixu měli s výrobou evakuačních skluzavek bohaté zkušenosti. Když je však oslovil Airbus kvůli A380, nabrala jejich práce poněkud jiných rozměrů. Evakuace letadla patří u A380 k tomu nejtěžšímu, hlavně kvůli skluzavkám z horního patra, jsou vysoko a přesto se po nich lidé musí dostat dolů bezpečně. Obří skluzavka ze 220 čtverečních metrů vysoce odolné polyuretanové látky se ručně stříhá a lepí dohromady. Po nafouknutí musí být obrovská, za to během letu musí zabrat co nejméně místa. Skluzavky z horní paluby měří na délku 18 metrů a je úžasné, že se nám skluzavku takových rozměrů podaří zbalit do takovéhoto balíku, aby zabírala co nejméně místa. Balení není žádná legrace. 82-kilogramová skluzavka se musí vejít do úzké štěrbiny pod dveřmi. Raz, dva, tři. Za každou cenu. Výrobek má stěny silné něco přes 2 cm a výsledný tvar mu má zaručit co nejnižší hmotnost a co největší pevnost. Celý proces montáže trvá 7 měsíců. Na závěr se jednotlivé díly testují, aby se ověřilo, že dokážou zvládnout neustále se opakující vzlety a přistání. Na Airbusu to má vydržet 12 let provozu. My se snažíme tuto dobu prodloužit na 14 let, aby byla ještě o něco delší. Vítáme vás v severní Kalifornii. Jürgena ve vzduchu dělí od přistání už jen pár minut. Lufthansa 454, volejte věž San Francisco 120,5. Na zemi vyjíždějí k místu přistání zásahová vozidla. Mají totiž první A380 Lufthansy v San Francisco tradičním způsobem přivítat. Lufthansa 454, tady věž San Francisco, vítám vás. Runway 28 pravá, máte povolení k přistání. Vítr 29.017, pozor na turbulence. Jde před vámi na přistání 767. Vysunout podvozek. Vysunutý. Klapky. V roce 2000, tedy dávno předtím, než vznikl první stroj tohoto typu, San Francisco pokřtilo nový terminál připravený na přistání strojů typu Super Jumbo.
Více než o 10 let později zde přistává první platící zákazník. 30, 20, retard. Lufthansa 454, výborně, máte dobrou rychlost, můžete zastavit, přejeme pěkný den. Je to okamžik hodný oslavy? Zhasnout světla. A také jedinečná příležitost pro fotografii. Pro Jergena a jeho posádku tým práce končí. Denis a jejímu týmu naopak začíná. Mají něco přes 2 hodiny na to, aby celé letadlo vyložili a prohlédli. Pak doplnili palivo, znovu naložili a poslali zpátky do Frankfurtu. S těmi 3 můstky je to trochu komplikované, protože jsme to ještě nikdy nedělali. Takže to může chvilku trvat. Pasažéry ovšem nezajímá, jestli se tu něco dělá poprvé nebo ne. Chtějí vyrazit na cestu včas a o to se musí postarat Denis. Představa, že by sem mohlo začít létat o 35 000 návštěvníků ročně víc, je pro prezidenta dozorčí rady Davida Chiu velmi lákavá. Obrovské pneumatiky jsou příliš drahé na to, aby se jen tak vyhodily. Tato se předtím, než skončí ve šrotu, použije celkem 8x. Tak na druhou stranu. A otočit. Ještě. Pár hodin předtím, než se A380 vrátí do služby, namontoval Patrik novou kevlarovou hadici. Nemůže stroj však znovu zprovoznit, dokud systém naplno nenatlakuje a neskontroluje, zda těsní. Tohle byl poslední krok. Teď už víme, že tlak tady na této hadičce i v celém systému dosáhl normální úrovně a letadlo může zpátky do provozu. Lufthansa 454, snižte rychlost. Rozumím, snižujeme rychlost. Po téměř 10 hodinách ve vzduchu se Jergen i se 495 cestujícími blíží k severní hranici Kalifornie. Oproti plánu je v předstihu. Piloti, pro které je A380 novinkou, se musí naučit důvěřovat automatickému systému, který po většinu času letadlo řídí. Tohle letadlo má ty nejmodernější, nejvyspělejší technologie. Je to vlastně první kokpit bez papíru. V porovnání s ostatními letadly, tedy když nepočítám váhu a rozměry, je tady hlavní rozdíl v tom, jak s ním komunikujeme. K tomu, aby se piloti naučili komunikovat s A380, je zapotřebí 70 hodin tvrdého tréninku na simulátoru, který má být přesnou kopií reality. Ve firmě CAE v kanadském Montrealu vyrobili historicky první simulátor modelu A380. Zákazníci za něj zaplatili přes $20 milionů a očekávají, že se bude chovat přesně jako skutečný letoun, který stojí skoro 20x tolik. První situací bude přistání na namrzlé ploše. Inženýr Eric Vernier a pilot John Morehouse provádějí test nového simulátoru předtím, než ho dodají dalším aerolinijím. 50, 40, 30, 20, zpomalit. A pokaždé, když systém havaruje? Máme tady problém, ano. Je potřeba vrátit se zase na začátek. Že by nebyla aktualizovaná databáze? Ne, to je potřeba opravit. V pilotní kabině stroje běží přes 1500 softwarových prvků a přes 1 000 000 programových řádků. Pouhá představa, že by počítače mohly přestat fungovat nebo by mohly vypnout obrazovky, je asi pro cestující děsivá, ale Erika to nerozhodí. Ideálně 155 až 160. 160, pak máme trochu rezervu. Pro jistotu, kdyby něco. Ano, kdyby něco. Posledním krokem je podepsat nákup paliva za $150 000, které potřebují do San Franciska. Výborně. Prosím.
Jergen už má s A380 své zkušenosti, na rozdíl od posádky na cílovém letišti. 44 pravá a 45 levá. San Francisco je jedno z 10 nejrušnějších letišť Ameriky. A dnes tady bude rušněji než obvykle. Před 10 lety přestavěli svůj mezinárodní terminál tak, aby k němu mohli létat stroje typu Super Jumbo, a dnes přivítají první linkový let A380. Jde o první dopravní letadlo této velikosti, takže si na to všichni budou muset chvilku zvykat. Na rampě ve Frankfurtu probíhají horečnaté přípravy. Do historického odletu zbývá jenom hodina. 600 zavazadel, jídlo pro 500 lidí a tuny paliva na cestu je potřeba naložit podle přesného rozvrhu. Stovky lidí, kteří mají nakládání na starosti, pracují v imaginárním čtverci o rozměrech 80x80 metrů. Samotný stroj zabírá většinu místa a k tomu jsou ještě potřeba 3 nástupní chodby, jimiž cestující během 30 minut zaplní palubu o 2 patrech. Uvnitř terminálu má včasný nástup na starosti manažer letu Fustero Morales. Pokud budeme mít plno, můžeme vážit i přes 500 tun. Do zahájení nástupu zbývá už jen 30 minut a i na něj začíná doléhat stres. To je můj hlavní úkol, proto tady jsem, abychom to stihli. Když to nestihneme, budu mít co vysvětlovat. Aby se cestující dostali rychle na palubu, směřuje je pomocí obrazovek nad hlavou. Něco se stalo s tou obrazovkou. Jedna z nich však není v pořádku. Nefungují a zrovna dneska by fungovat měly. Ne všech zhruba 500 fusterových cestujících bude mít stejné pohodlí. Nejváženější pasažéři poletí v kabině první třídy na horní palubě. Je tam jen 8 sedadel, takže si každý může natáhnout sedadlo a vytvořit lůžko dlouhé skoro 2 metry. Toalety také odpovídají ceně 10 000 dolarů za lístek. Dalších 98 cestujících. Že s Airbusem 380 je to hodně těžké, je to hodně velký a hodně složitý stroj. Budeme mít co dělat. Tak jdeme na to. Spolu s Heinrem jsou tu obchodní a techničtí zástupci Airbusu. Marko Počkat si prošel letové testy a závěrečnou kontrolu A380. A ještě váha, tohle je protokol o hmotnosti MSN 70. Ano, díky. A tohle je dokumentace ohledně elektroniky. Pokud budou výsledky výkonových testů nedostačující, nebo s nimi Heinr nebude spokojen, má právo od obchodu ustoupit. Podepsat smlouvu o letadle, to jsou vždycky nervy, obzvlášť když jde o 380. Takže pokud jste s předloženou dokumentací spokojený, budeme rádi, když podepíšete. Toulouse, Francie. Montáž nejnovější A380 pro Lufthansu začala přesně před rokem ve francouzském Toulouse. Šéfem zakázkového programu modelu A380 je Christopher Stonehouse. Už od první dodávky v roce 2007 usilovně pracuje na splnění cíle, kterým je produkce 4 obřích letounů měsíčně. Tady na stanovišti 40 dáváme celé letadlo naráz dohromady. Každé křídlo váží kolem 37 tun a ten trup, který vidíte, má asi tak 70 tun. Takže jednotlivé jeho díly jsou obrovské a hodně váží. Hmotnost a rozměry samozřejmě práci komplikují. Ovšem stejně složitý je i řetězec dodavatelů. Komponenty pro Airbus vyrábějí tisíce dodavatelů ve 30 zemích. Největší díly se vozí ze Spojeného království, Španělska a Německa. Z pobřeží Atlantiku proplouvají proti proudu řeky Garony, odkud se nakládají před poslední částí cesty na přívěsy.
Když se díly dostanou do Toulouse, jsou plně vybavené. V trupu je už hydraulika i elektrické kabely, takže jde jen o to dát jednotlivé části k sobě a navzájem propojit. A když obrovské komponenty dorazí až sem, měly by do sebe zapadnout s chirurgickou přesností. Při spojení křídla se středovou částí pracujeme s tolerancí kolem 40 mikronů. To vám možná nic neřekne, ale je to asi tak na tloušťku listu papíru. Jde o složitý proces. Není proto divu, že i když zde mají objednávky na více než 200 letadel letu. Když to mám hodnotit jako pilot, tak navzdory své hmotnosti a rozměrům toto letadlo při ručním řízení reaguje na pilota nesmírně citlivě. Když se řídí ručně, to by člověk u tak těžkého stroje nečekal. Z Frankfurtu poletí směrem na sever přes Nizozemsko a Spojené království. Uvidí Island a Grónsko a pak se stočí směrem na jih nad Kanadu. Po téměř 11 hodinách a 9 tisících kilometrů konečně přistanou v San Francisku. Lufthansa 454 Maastricht. Lufthansa 454, pokračujte. Od kdy Lufthansa lítá do San Franciska s A380? Ode dneška. Aha, dobře, díky. Můžeme si to nějak zkrátit? Něco vymyslíme. Včasné přistání už může ohrozit jen zdravotní komplikace, špatné počasí nebo technická porucha. Kdyby se situace vyhrotila natolik, že by bylo nutné přistát, Jürgen si bude vědět rady. Vždycky máme nějaká letiště v záloze. V podstatě během celého letu, i tady v oblasti severního Atlantiku nad Islandem, Grónskem, severní částí Kanady, vždycky musím vědět o nějakých letištích, kde se dá přistát, kdyby se něco stalo. V případě nouze, nebo tak. Kdyby se stalo něco neplánovaného, budou cestující muset rychle opustit letadlo. Podle předpisů Federálního leteckého úřadu mají být letadla v nouzi prázdná do 90 vteřin a to platí i pro A380. V Goodrichi v arizonském Phoenixu měli s výrobou evakuačních skluzavek bohaté zkušenosti. Když je však oslovil Airbus kvůli A380, nabrala jejich práce poněkud jiných rozměrů. Evakuace letadla patří u A380 k tomu nejtěžšímu, hlavně kvůli skluzavkám z horního patra, jsou vysoko a přesto se po nich lidé musí dostat dolů bezpečně. Obří skluzavka ze 220 čtverečních metrů vysoce odolné polyuretanové látky se ručně stříhá a lepí dohromady. Po nafouknutí musí být obrovská, za to během letu musí zabrat co nejméně místa. Skluzavky z horní paluby měří na délku 18 metrů a je úžasné, že se nám skluzavku takových rozměrů podaří zbalit do takovéhoto balíku, aby zabírala co nejméně místa. Balení není žádná legrace. 82-kilogramová skluzavka se musí vejít do úzké štěrbiny pod dveřmi. Raz, dva, tři. Když to mám hodnotit jako pilot, tak navzdory své hmotnosti a rozměrům toto letadlo při ručním řízení reaguje na pilota nesmírně citlivě. Když se řídí ručně, to by člověk u tak těžkého stroje nečekal. Z Frankfurtu poletí směrem na sever přes Nizozemsko a Spojené království. Uvidí Island a Grónsko a pak se stočí směrem na jih nad Kanadu. Po téměř 11 hodinách a 9 tisících kilometrů konečně přistanou v San Francisku. Lufthansa 454 Maastricht. Lufthansa 454, pokračujte. Od kdy Lufthansa lítá do San Franciska s A380? Ode dneška. Aha, dobře, díky. Můžeme si to nějak zkrátit? Něco vymyslíme.
Včasné přistání už může ohrozit jen zdravotní komplikace, špatné počasí nebo technická porucha. Kdyby se situace vyhrotila natolik, že by bylo nutné přistát, Jürgen si bude vědět rady. Vždycky máme nějaká letiště v záloze. V podstatě během celého letu, i tady v oblasti severního Atlantiku, nad Islandem, Grónskem, severní částí Kanady, vždycky musím vědět o nějakých letištích, kde se dá přistát, kdyby se něco stalo. V případě nouze, nebo tak. Kdyby se stalo něco neplánovaného, budou cestující muset rychle opustit letadlo. Podle předpisů Federálního leteckého úřadu mají být letadla v nouzi prázdná do 90 vteřin a to platí i pro A380. V Goodrichi v arizonském Phoenixu měli s výrobou evakuačních skluzavek bohaté zkušenosti. Když je však oslovil Airbus kvůli A380, nabrala jejich práce poněkud jiných rozměrů. Evakuace letadla patří u A380 k tomu nejtěžšímu, hlavně kvůli skluzavkám z horního patra, jsou vysoko a přesto se po nich lidé musí dostat dolů bezpečně. Obří skluzavka ze 220 čtverečních metrů vysoce odolné polyuretanové látky se ručně stříhá a lepí dohromady. Po nafouknutí musí být obrovská, za to během letu musí zabrat co nejméně místa. Skluzavky z horní paluby měří na délku 18 metrů a je úžasné, že se nám skluzavku takových rozměrů podaří zbalit do takovéhoto balíku, aby zabírala co nejméně místa. Balení není žádná legrace. 82-kilogramová skluzavka se musí vejít do úzké štěrbiny pod dveřmi. Raz, dva, tři. Rychle, 10,5 hodiny. Na historicky první cestě to však není právě ideální. Do San Franciska doletíme asi tak o půl hodiny dřív a to není dobré, protože média na nás budou čekat na čas. Tak se po cestě budeme muset někde trochu zdržet. Lufthansa očekává, že piloti dorazí bezpečně a včas a současně budou co nejefektivnější. Počítají s tím, že Jürgen spotřebuje jen nezbytně nutné množství paliva. To totiž představuje největší výdaj a ani kapka nesmí přijít na zmar. Ideálně 155 až 160. 160, pak máme trochu rezervu. Pro jistotu, kdyby něco. Ano, kdyby něco. Posledním krokem je podepsat nákup paliva za 150 tisíc dolarů, které potřebují do San Franciska. Výborně. Prosím. Jürgen už má s A380 své zkušenosti. Na rozdíl od posádky na cílovém letišti. 44 pravá a 45 levá. San Francisco je jedno z 10 nejrušnějších letišť Ameriky. A dnes tady bude rušněji než obvykle. Před 10 lety přestavěli svůj mezinárodní terminál tak, aby k němu mohli létat stroje typu Super Jumbo a dnes přivítají první linkový let A380. Jde o první dopravní letadlo této velikosti, takže si na to všichni budou muset chvilku zvykat. Na rampě ve Frankfurtu probíhají horečnaté přípravy. Do historického odletu zbývá jenom hodina. 600 zavazadel, jídlo pro 500 lidí a tuny paliva na cestu je potřeba naložit podle přesného rozvrhu. Stovky lidí, kteří mají nakládání na starosti, pracují v imaginárním čtverci o rozměrech 80x80 metrů. Samotný stroj zabírá většinu místa a k tomu jsou ještě potřeba 3 nástupní chodby, jimiž cestující během 30 minut zaplní palubu o 2 patrech. Uvnitř terminálu má včasný nástup na starosti manažer letu Fustero Morales. Pokud budeme mít plno, můžeme vážit i přes 500 tun. Do zahájení nástupu zbývá už jen 30 minut a i na něj začíná doléhat stres. To je můj hlavní úkol, proto tady jsem, abychom to stihli. Když to nestihneme, budu mít co vysvětlovat. Aby se cestující dostali rychle na palubu, směřuje je pomocí obrazovek nad hlavou.
Něco se stalo s tou obrazovkou. Jedna z nich však není v pořádku.